V Břeclavi folklor žije. Svědčí o tom mimo jiné konference Živý folklor, kde se slovy odborníků probírali témata týkající se folkloru a jeho místa v dnešním životě. Do Břeclavské knihovny v pátek 23. září přijalo pozvání Jihomoravské komunitní nadace, Městské knihovny Břeclav a Malovaného kraje celkem 15 prezentujících. Páteční dopoledne odstartoval starosta města inženýr Dominik, který vyzdvihl folklor jako příležitost rozvoje regionu. Já si myslím, že město Břeclav, a myslím si, že to není pouze věcí města Břeclav, ale myslím si, že všechna města nebo většina měst, většina obcí v našem regionu si je vědoma toho, že folklor je neopominutelný fenomén. Proč je vlastně folklor živý a jak velkou roli má v našich srdcích pro to, abychom se cítili spokojeni, nám vysvětlila Barbora Pečeňová z Grow Job Institute. Následovali trendy versus folklor ve vzdělávání od Zdeňka Slejšky ze společnosti Eduin. Mezi velmi zajímavé přednášky patřily taky ty od lékaře a folkloristy jménem Jaromír Břeň a od Magdalény Maňákové z Ústavu lidové kultury ze Strážnice. Ti se věnovali především slováckému nářečí a jeho místu pod sluncem. Přece si nedovedu představit Slovácko bez nářečí a přitom to obrovským způsobem mizí. A nikde jsem nezaznamenal ani náznak toho, že by kterýkoliv z folklorních odborníků a znalců a lidí, kteří se s tím třeba živí, že by sebemíň projevili zájem o to, že to nářečí nám tady prostě úplně odejde. Přitom je to nádherná hodnota, je to po staletí vytvářená hodnota a bude jí škoda. Bude moc o si ochuzení. Ta čeština nebude bohatší, až nářečí zanikne, ale bude naopak chudší. A právě proto, že se tady na takovémto fóru takto diskutuje o řadě dalších ještě aspektů, které nikdo z té folklorní komunity moc jako je to nezajímá, tak právě proto jsou tady a proto si myslím, že ta Jihomoravská komunitní nadace dělá věci trošku šířejc, než jenom klasický, když se řekne ten folklor, a to je to jevištní folklorismus. Jo, oni opravdu berou to, aby se folklor dostával zase do života. Jak ho dostat mezi lidi do toho úplně běžného života? Zastupitel města Břeclav, pan doktor Křivánek, nazval svou přednášku Brblání o ornamentu. Jak réva kultivuje člověka, nám poté vysvětlil proslulý moravský someliér Libor Nazarčuk. Konference nám ale také nabídla hlubší pohled na souvislost folkloru a závislosti na alkoholu, a to z oka psychiatrického. Přednáška pana doktora Pálenského nesla název Primář nebo primář. Tím, že jsem tady, věřím, že mohu přispět k tomu, aby ta optika vůbec na to, co znamená pro nás kultura, folklor, víno, kroje, aby se nějakým způsobem zlepšila ve společnosti. Kolem poledne proběhla panelová diskuze o rolích obcí a měst během hodů a dalších folklorních akcí. Za komunální politiky se jí zúčastnila například Hana Potměšilová, starostka Hustopečí, Brigita Petrášová, starostka Morkůvek, Marta Otáhalová, místostarostka Mikulčic a mnozí další. Po diskuzi dostala prostor Dagmara Benešová z Folklorní akademie, která se věnovala malovaným šatům. Zuzana Osako nás přesvědčila, že kroj nikdy nevyjde z módy. A co by to bylo za folklor bez tradičních koláčků? O tom, že folklor je práce, bez které nejsou koláče, návštěvníky přišla přesvědčit Pavlína Pechová z pekárny Zdena. Povedená konference Živý folklor je za podpory Městské knihovny a časopisu Malovaný kraj dílem Jihomoravské komunitní nadace. Jedním z významných programů v nadaci je právě Živý folklor. V tom je ta dnešní konference o hledání hodnot v tom folkloru, o tom, jak s ním máme pracovat k prosperitě toho celého regionu, jaké jsou tam hrozby, jaké příležitosti.